Dobrá. Pojď na tý brány, pojď. Nevadí, hezky. Tak to, hezky a zpátky. Střed. Nevenca. Kuba, jak tam, tak? Nejdám. Tak se bojím. Pojdu. Se zasím. Ale natáčí to. Pojď, hele, tady ti půjde, jo? A jde fajn. Bacha, není braně. Pojďte, Zkus! Nevadí. Nemá. Pěkná. Sorry. Prostě to zkus, Venco, nevadí. Ne, dopředu, kluci, já tě tam nejdu. Bacha. Peťo! Nech ho. Venca hraje. Venco! Ještě tam ještě. Jo. Herimu, nebo... Jdi. To čo oni, jo? Jo? Každý svýho, jo? Zadu ti půjde. Pojď tam jenom nalíst. Peťo, tvůj! Nabíjají vám tam dva, kluci. Čas máš, čas. Pošli, pojď. Pěkně, Kuba. A do klubu. A běž si, Pirka. Dobrý, sám. Tady jsi tam. Dobrý ví. Pojď na gol, pojď. Hezky. Hezky jde. Paju. Vystup! Záda si jdou. Jdu. Pojď. Druhá. Venca. Čas. Hrou. Žiješ Hades? Vence. Tady hraje. Máš tam dva. Osm, jde tam. Pěknej. Pojď. Pojď, jo. Hades! Skutí. Pěkně, musíš záda. Klidu, hraj. Běž do vápna. Pěkně. Nevadí. Otoč se. Už je dobré. Ja. Goed. Pojď ještě. Dobrá.
50. minuta možná. Dobrá, dobrá. Jo, je náběh, jo. Pojď, máš tam klub. Zara, zahraju. Pojď, to je. Vepředu. Faul, jo. No, kdyby byl gól, neplatil. Rovnejte si to, domluvte se, Joši. Ale kluci, hledíme poslední, pojďte přes gól. Pojďte doprava. Dobrý? Neuhnu. Pojď, Čet. Dobrý, postav si to, rozeber si. Hází se. Ještě, dobře. Pojď, zůstanu na lezní. Pak na ten závěk po té lajně, jo. Koukejte na ty hráče, Harry. Střed. Můžou za tebou dělat pohyb, jo. Pojďte z komunikace. Couváme, pojďte vzadu. Přijde, jo? Pojďte dát gól, pojďte to. Pojď, dá gól, ukáž se to v vápně. Nevadí. Kámo, to je hrozně tvrdý, to je tvrdý. Jo, listovky. No, tady dva, jo. Tak Harry zakrává. Zadní, Pojď. Zara máš. Dobrá. Dobře, jo. Pojďte, hráče. Pěkně. Pojď. Nějaký bůh. Nebo no. Zara. Výborně. Pořád. Pojď. Nevadí. Jsem to zrychlit trošku tu hru, jo? Pojďte klidně si vystřelit. Zaběháme. Tady. Jdeme. Čas. Zara máš. Jeden zůstaňte na posledním, jo? Harry nebo někdo. To tady já. Dobrá. Ta štípla. Pěkně. Ty Píča, dobrá. Máme každý, jo? Pojďte to hrát fakt přímo na tu kasu. A po zemi je to každý. Venca přiběhne. Můžeme hrát. Zarákám, ale. Aby dolů, že? Ještě hraj, můžeš se mnou. Kdyby si to můžel zpracovat, nemusíme hrát tak moc. Můžeš? Kdy se s ním pojď? Jo.
Zkus, neboj se. Neboj se toho, Franky, když máš prostor. Stál úplně špatně, to tomu hráš víc. Pojď se vrátit. Pojď si středem, pojď odpovědně, ven si. Sorry, Rádi. Snáš. Pojď tam ještě. Pojď, Ježíška, jo? Záda. Krásně. Čas, Adi, čas. Další. Peťa může, Peti. Franky střed. Pojď tam. Tam ještě. Ještě dát, pojď. Tam dělou. Vzadu klidně. Dolů můžeš. Pravá ruka. Pojď, tahej. Kontrolu. Tam. Ven si čas. Zkusí. Pěkně. Pojď ale. Záda. Koukej. Pěkně, Rádi. Taky dozadu, pojďte. Můžeme Peťovi. Pojď zadu, jo. Má se víc vracet. Tak to jste poslední, jo? Pěkně. A pojďte zpátky. Na tu půlku aspoň, jo? Pojď tam. Pojď. Pojď. Pojď do brány. Pojď dozadu, pojď. Pojď z hranice. Toč to. Zada máš. Pojď za sebou. Vracej. Druhá, Ráďo. Dobře, Harry. Pojď. Pryč. Čas. Kužo. Viděl jsem tam Na piču povrch, předu někdo ve Nevá, předu. pojď na předu. Jo. Tady jo. To je pravá lejna. Ráďo. Harry. Dobře. Čas, Rený, čas. Do té brány, pojď. Zada máš. Pravá noha. Nevadí, Joši, nevadí. Tak dál. Levá kužel. Ty nemeška, víš, Máš to mé? Ahoj, tady. Dádu. To bude přijde. Levá ruka. Ráďo, levá. Levou někdo. Co? Pojď tam ještě. Do té hlavy, pojď. Pojď tam. Máš záda.
Hádu. Pojď dá gol. Pojď. Harry hraje. Ty vole. Máme hrát, jo? Každý má svýho, každý svýho. Pojď dá gol. Každý svýho. Harry, klidně, Harry. Dobrý signál! Bez servisu, bez servis. Modrá, jo? Můžeme ze střed, jo? Toma. Čas, se někdo jde. Ajnu! Pohlídej to. Dobrý. Čas. Já, škoda. Mám. Pěkně. Pojď ještě! Přijdou. Sorry. Pěkně vám. Sorry, Fila. Bueno, pojďte tady. Ven se může. Pojď s ním. Dobrý, ještě pojď s ním. Záda. Pojď tam. Zkusí. Druhá, Venca. Musím to na pravou. Ty vole, kurva. Záda. Klidu. Pojďme za tebe. Pojď to, za tebe. Venco za tebe, pojď za tebe. Pojď, já jdu. Pojď, ale těžký má, těžký. Právě, že žádný vole. Hraj. Venco ne. To bylo těžký. Ale řešíme cíly, jo, nestíháme. Tak tam zkus. Jela! Vybalon. Nevážka. Zada dvojtí. Část chvíli. Pěkně pílo, ale. Vašo, hoď si tu bundu. Můžeme to zpomalit. Dobře, nevadí ruček. Pojďte. Pojď,
Pojď za mnou. Prosím, jo? Tam dá střed. Jo, prostě. Ale pomalu. Ne. Ještě. Dá, sám jdeš. Píla. Nevadí, půjdu tady. Jo, tady. Hezky. Tady chvíle to. Mám. Máš záda, máš lehký. Záda. Dozadu můžeš. Hry. Ještě můžu já. Čas. Jo, jaký finish, kámo. Někdo dopředu. Jedem, vole, čím na balón. Stejně dál, jo. Trojka, jo. Čas, záda. Venta. Pojď to záda. A jdeš jedné. Trenky za tebou lajna. Pojď. Čas, záda. Ještě. Čas, sám jdeš. Zpětnou. Ahoj, pojď. Sám jdeš. Hezká. Sorry, já myslím, že... Okej, už budou hrát. Dobrý plasání. Pojď, můžeš jít. Počlí. Ty vole, dobrá, kámo. Hej. Nebyla pod věci, ty vole. Jenom záda. Nahrávej, že bude. Promiň, Ráďo. Sám. Pojď, otočí to. Pojď, kombinuj. Sám jdeš. Pěknej míč. Pojď střed. Pojď tu. Musíš? Jdu s ním, jo? Mám. Pojď na to. Čas. Můžu lehnout. Pojďte. Yeah. A pojďte zodpovědně, jo? 2-0. Pojď proti střele. Dobrá! Ještě, Ráďo. Trojka a to vím z hlavy. Radím tichý, jo? Pojď, hraj. Bez patiček zkusit. Ale tak skvělý. Dáme 2 góly a pak... Jo, myslel si pěkně. Ajna. Máš ještě lajnu za sebou. Dobrá, ne? Velký. Pojď. Dozadu. Zkusíš? Dobrá. A bum. Dobrá. Nedělej tam. Jeduj.
Pojďme do hlavy, pojďme do hlavy. Honda. Ne, pojď tam. Dozadu. Pěkně. Pojď do brány, pojď se ukázat. Dozadu, pojď. Pojďte jednoduše, vole. Renky! To máš mít, pojďte se jenom mám. Pojď do toho, Jediná šance, jo? Ještě. Dozadu. Můžeš dozadu. Pojď zapni. Bacha na náběh. Pojď. Nemá komu, pojď se ukázat. Krásně, ale. Jsi nebyl! Dobře. Nevadí, příští pokračuj. Ale pěkně. Krásná, ale. Pojď, si dáme. Pojď rád dál, zodpovědně. Žádný píčoviny. Pojď, mluvej, jo. Čtvrtá dneska. To padne příště. Kluci, vychejte, klidu. Hlavně to neskácejte zbytečně. Pojď, teď mi ostřed. Čas. Dávej, Čas. Jo, a pojď. XG plus 0,4. Ven co jo, půjde ti. Pak Kuba záběh. Zavar. Zkusit doplnit. Takže si vracíme pak, jo? Se frany, ne? A drží jenom. Bránit, každý svýho. Mají jednadu, jo? Máš poslední, jo? Tak jeden, a to ještě jeden medá. Kluci, hej. Hadis! Jdeš sám. Druhá! Pojď Růžek, pojď dá gol. Pojď se ukázat, to vám jde. Tam hejba, náběh, jo? Je tam minuta. Jo, dobrý. Pojď, hejbej se. Pěkný. Pojďte dozadu. Pojď prostředek. Tak jo, promiň. Počkej.